Vždycky pokaždé. Dobrý, já bych už na někoho nanáhral, že bychom fakt jako na hoďku si někam zašli. A víš co, vždycky, že já vždycky startuju váhovku 40. Já jsem To prvně jako záda trošku opatrně s tím, on by měl na matené. Ale jako to je pro ochranu by dá matek, když už nic. Já vždycky startuju váhovku. Jako sedí na ní a lámí hlavu dozadu. On by měl na matek. Já vím, jo, ten náznak tam jednoznačně byl, ale tím, že šli do strany, tak ona se potom vymkla. Ale já už jsem u toho jednou byl, ta holčina byla 4 měsíce v nemocnici. No ne, tak pokud udělá tuto polovičku ještě jednou, tak už to končí, jo. Ale nebylo to natvrdo ještě. Berzem! Vždycky berzem! Vždycky! Dobrý, tam A to tady dobře nevidí. Poslední nápas a potom Pokud to byly čistý záda, tak to není.